pink. A kde to vyleješ? Tak. Mě to ani nebolelo. Jenom to bylo kyselý. A nic, jenom kyselý. Takže potřebuju jenom vem nový sílu. Počkej. Nedělej. Na Facebook? Jo. A co čekáš, že? Co čekáš? Že se ti někdo ozve, nebo? Co? Aha, já jsem myslel, že to je video. Já jsem myslel, že to je video. Jdeš live?